Tak, zdar nazdar, lovci monster, vrazi králů, vítejte, vítejte. Já jsem s Geraltem tadyhle na kraji Novigradu, máme jít si promluvit s předákem v rámci questu po nitce ke klubku. Jenom ještě v rychlosti zmíním, mimo nahrávání jsem teda udělal zase milion jsem chtěl říct zápasů, partiček v Gwintu. Současně jsem tady prošel tadyhle ten spodek mapy. Tady je nějaký quest, svítí, tady byl taky, ale teďka to zmizelo, tak nevím. Tady jsem našel podzemí, který podle mě bude součástí nějakého questu, protože se tam ukazovalo, že tam sedí nějaký týpek. A hned nahoře nad tím podzemím byly 2 vyverny level 22. Takže jsem zvědavej, no. Tam možná asi půjdu později. Tady jsem to celý prošel. Tady nuda, šeč, že jo, samý hnízdo monster, tábor zbojníků. No. Občas nějaký hlídaný poklad, nějakou příšerou tady taky, no. Tak jo, tady jsem to taky proběhal nahoře, to samý prostě, no. Nějaká mrtvola, týpek, který zakopával poklad, někdo ho přitom kuchnul, buď příšera nebo zbojníci a tady taky byly vtipně, že tábor zbojníků a vedle toho byla vypálená vesnice plná gůlů. Tady jsem to ještě neprošel, koukám. No nic, to si nechám na potom. Rozhodl jsem se, že to asi nebudu nahrávat, pokud tam nebude něco opravdu zajímavého, protože je to pořád dokola, no. Milion otazníčků, ale furt je to samý doupě monster, tábor zbojníků. Tak, tady máme předáka, jdem se ho optat. Don't like folk wandering around here. Oh yeah? Well, got a beast you need someone to get rid of? I'm here about the notice. Supervisor Lund posted it. Yeah, a beast haunts the outskirts, murdering folk. Got 'em scared to leave their homes after dusk. Like to talk to this supervisor. Too bad he don't receive petitioners. So what's he do exactly? Delivers relief on behalf of the city council, flour and groats for the paupers, meaning he don't do it personally. He's got men for that. He himself, On sám na to, my víme co na to. Supervises. Exactly. Si chtěl říct sere. I aim to hunt down this monster. Best hurry then, some other bloke's already after it. A, už po ní jde někdo jiný. Who took the contract? Didn't see the man. Was just told some brave fool turned up. Statečnej trouba, no tomu řeknu teda, až se potkáme, že o něm mluvil takhle nepěkně. Any eyewitnesses to these attacks? No, just the bodies. Jo, Beast a Dead appears Mental only No at Tales. night. Chooses isolated victims. When do you find the last victim? Just last night. Hubert, a beggar, but a decent man. I'd let him sleep in the shed from time to time. That one on the right. Eustace hasn't come for the corpse yet. It's lying in there. Se nějak šlape na jazyk, ne? Tyjo? Nebo to je nilfgaardský přízvuk, aha, vlastně. Tak to celý. Thanks, so long. Prozkoumej místo činu, tak jdem prozkoumat toho žebráka. Nebo spíš jeho ostatky. Tady si někdo pěkně zařádil. Blood's all sucked out. Lesser vampire. Dobře. Blood, but not human. Monster was wounded. Velmi dobře. Not the marks of a Garcane or a Fletter. Gotta be an Ekimara. Ekimara. Ještě jim to tady všechno vykradu. Mám pocit, že to nedělalo dřív, že Geralt tady chodí takhle automaticky pomalu. Ono teda té práce na tom odvedli od vydání opravdu hodně, jo, že
Vlastně dřív to taky nebylo takhle rozselektovaný, bylo to naflákaný všechno 5. přes 9. Člověk to musel hledat v takovým nepřehledném inventáři. I vlastně to, když se třeba ukazuje teďka ten quest, tak když zamáčknu pravou páčku, tak ho automaticky zaktivuju, to taky dřív nebylo. A to myslím přidali s těma s DLCčkama. Po vydání se to muselo nalistovat pěkně v úkolových předmětech, museli jste si jít na to daný nějaký oznámení a tam ten quest aktivovat. Výborný. Pak to nahodili, že to tam dali rovnou takhle, že jste si to mohli aktivovat, sotva to Geralt sebral někde z nástěnky. Tak, já si vyberu voli proti upírům. Kdybych věděl, který z nich to je. Tady. Mám ho dokonce vylepšený, jo? Dělal jsem mi nějaký vylepšování. Ještě mě tak napadlo, kolik mi zbývá z toho Griffího odvaru. Nic moc, co? A on stejně říkal, že vylejzá jenom v noci. V 10 už by mohla být potvůrka. Počkej, 10 hodin, tyjo, a tady zapadá slunce? To ani teď, moment, kolik je? 21:33, tyjo, a venku už je sluníčko za obzorem a to máme začátek prázdnin, nějakýho 5. července. Tak jako nevím, jak to má i u Geralta teda. No už, hele, a prší, to má Geralt rád, nějak to okomentuje. A pak bych si mohl dát černou krev, vylepšenou dokonce. Tak, teď mám udělat co? Asi hledat po těch stopách, že jo? Já to jsem nechtěl. Jsem tam hypnotizoval předtím Algula totiž. Jako... Přestaň se tady prsit. Chápeš, že tady chodí upír? Nebo aspoň upír, no, nižší upír Ekimera. Seems like it had lost some strength. Was sneaking along the shoreline. Blíží se po pobřeží. Určitě budeme křižovat vodu. No taky, že jo. Takže to povede do mlýna, to je jasný. Jo, tady byla nějaká lupa. Co to je, vysála krysu? Kde jsou ty stopy? Jo, támhle. Hele, co když jim to tady vykradu? Nikdo si nebude stěžovat, co? No to zase nejde zaktivovat. Jako co, platí málo. Tu bednu spodní ještě zaktivovat? To vylutování? Ne, prostě ne. Ještě se tam zasekne. Skvělá kamera, jo, výborný.
stopách. Geralt, careful, she's strong. Pretty strong, jo. Greetings, Lambert. Damn, it's good to see you, Wolf. Decide to do some hunting in Novigrad? For as I remember, you never liked this city. Still don't. Thing is, I got a certain matter to take care of. What have you been up to? Any luck on the path? A lot, in fact. Quite the takings in Lan Exeter. Was asked to hunt down a giant, who turned out to be a forest troll, and some bandits. Bandits? Came as a package with the troll. Byli v jednom balení s tím trolem? Nechtěl říct jako... No to je jedno. The matter you mentioned. Anything I can help with? Maybe. To pek jako neměl to znamenat jako smečku? Got a reward to collect. I'm kinda in a hurry. Let's say you've earned half. What the hell? Let's go. Jo, počkat, teď musíme vylutovat tu příšeru. Teď mi to došlo. Sakra, si chtěl zkrátit cestu. Co tam vrátím? Doufám, že to tam zůstane. So, What do you think? We did what we had to do. Time to pay up. wait here, I'll go see the supervisor, get your reward. Do that ourselves. No reason you should abandon your post. Can't argue with reason. Samozřejmě chtěl Jo, uškovat, že mu kousíček zbyde za prsty. We dealt with the monster at the docks. Here for our reward. Witches? Since when do you travel in pairs? A lot of Co je ti dangers do lie toho? in wait for a lone witcher. Bandits, for example. I advise you to change your tone. Where's Yad Karadin? Talk. Who? Trust me, Geralt, this is important. There's something I gotta know. I do not know any Karadin. Take your coin for the before and bugger off, before I lose my temper. Where's Yad Karadin? Asking you for the last time. Guards! To the dungeon with them! Zdrhá. That's enough of that. No. Tři naprosto zbytečné smrti. A když už jsem tady, jim už to chybět nebude. Který dveře vedou dovnitř? Tyhle. This guy's more trouble than the Yakimara. Karadin's disappeared, I swear. The others too. I only know of Vienne. What about Vienne? She drinks at the Seven Cats. There day and night. See? You can be helpful. That was murder. Was that really necessary? Yes. More guardsmen will show soon. Let's go. Meet me at the Seven Cats. Tell you everything there. No, The dobře, tavern protože to Vienne tady chci frequents? vybrat celý. Yeah, see you later. Tak. Výborně, co tu máme? Jo, tady bude věc, aha.
Jsem chtěl říct, tady bude věcí. Nikde nic tady. Skladiště vody nebo co? Nějaký meče. Ještě tam svítí. Ne. Tohle pořád... Jo, tady to svítí vzadu. Jo, police, na kterou nejde vybrat, že jo. Tady polezu po stole půl hodiny, abych to našteloval a pak spadnu. No, nějaký meče zajímavý jsem tam sebral, podíváme se, co to je. No, to není úplně špatný. Až na to, že to má podstatně horší sílu než ten můj. No, Ignia Axiom zas tak moc nepoužívám. Asi si zatím nechám tohle, mám tam nacpanou tu plus 30 průraznost zbroje, takže bych to neřešil. Nemluvě o tom, předtím jsem používal ten stříbrňák tenhle. 183 a tenhle má 204. To nevypadá zas tak zle tenhle ten. A zatím to nechám takhle, ale ještě potřebuju vylutovat tu Ekimaru. To bylo v tom mlýně a přijde mi, že padla nějak strašně snadno. Nemám nastavení, hratelnost. Aha. Úplně nerozumím tomu, proč tam mám hlavní příběh. Měl jsem tam děj a boj. Ten Gwent nechám takhle, protože jsem retard. To mi zatím přijde tak jako optimální, později tam pak fláknu ty krev a zlámaný kosti a potom zvyšování protivníků, abych to neměl zas tak easy. To je divný, ale nevím, že by se to jako mělo možnost zresetovat. Mimochodem, jak jsem se jednou rozčiloval, že ten minikompas nemá tu větrnou růžici, tak teďka má. Já jsem si toho předtím vůbec nevšiml, jak jsem to měl v nějakém blbým světle. Mám maličkatý enko, teďka s ním mířím nahoru. To je jenom tak, jakože jsem se tady, no nevím jestli rozčiloval, brblal jsem na to, že tady něco nefunguje. A přitom to ve skutečnosti ta hra má, jenom jsem si toho úplně nevšiml. Nezvadný. Jaký maří ostatky. Zase běhám kolečkem, kterým se tady skáče, co? Tak, kam mám jít za Lamberťákem? Jo, tady taky začal svítit quest. A tady taky ještě. Sám jo, mám jít. Teda jít, no já tam plavu, že jo, ale tak, co? Kdo má dneska všechno?
bydlí? Erdanský vojáci. A kde je ta vývězka? Mert. Jo, tamhle. Takhle Jo, dobrý, už jsem chtěl říct takhle blbě. Já jsem si to chtěl přečíst, ty... Wanted. Cradle, used but unworn. Need a bow to accompany me to a friend's wedding. Willing to trade a leaky pot for a cart? Who writes these notices? Need a witcher? Any bloke willing to kill a monster, a witcher would do. Monster? What kind? Big, bad, ugly, squats in the sewers. If you're interested, drop by the Garren estate. Ask for Olgierd von Everek. He's the one ordered this posted. Tak, Olgierd von Everek. Tohle začátek, no, samozřejmě, že s lepkou. Mimochodem, já jsem nechtěl, aby se mi to aktivovalo. To je začátek Srdce z kamenné DLCčka, kam teda ještě rozhodně nepůjdu. Ne, ocelový pěstí, kde jsem to měl? Tady, podnice ke klubku. My jdeme totiž za Lamberťákem. Ještě předtím se zastavím. Ještě předtím se zastavím tady. Karty, umí hrát karty, výborně. Má takový zajímavý ruský účes. Což nebudeme teda hodnotit, to je její věc. Podstatný je... Já ten Nilfgaard asi sbírat nebudu, já jsem původně myslel, že do toho půjdu. Mandragorovici si koupím, ty už mám 3 dokonce, ale ono se to hodí. Třešňový likér. Může tam naskočit ten popis, jak to je citronový likér, říkám to dobře, ne, mahakanská pálenka. Temerská žitná. Jo, tady je citronová vodka, jo. A rydanský bylinkový, toho nechci tolik, řekněme 3. Tak, holce prodáme. Ten chlast, co jsem tady vylutoval. Jdem si zahrát karty. Já si mezi tím vezmu bombu. How about a few rounds of cards? Gwent specifically. Chviličku strpení. Teď do toho zase budu mlaskat, co? Hraje taky. Ty. Ne, východní, severní říše, no. Super, takže jednoho tohohle vyhodíme. Dobře. Řekněme, že vyhodíme tuhle tu. Nic moc. Tím chtěl říct, že by se šikla návnada, no. OK. To hraje dost divně. Ale jo, docela dobrý. By nechal kolo, jo. OK, kámo, proč to děláš?
Super. Zajímavé. Okay. Dobré, no. Jo, teď si do té mlhy bude házet vlastní karty, co? Chytrej. Co si vyndá? OK, dobře. Debil. Si tedy tak jako teď jen tak budu plácat karty, abych nemusel vynechávat tah, jo. Velmi dobře. Vynechal, ale to je roztomilé, tak já mu si žehnu tamhle ten katapult nahoře, tu 16. Teď zahraju odstranění toho počasí. To je milé. Ještě mu zruším tohle. Jo, vlastně jí, teda ne jemu. Sorry, taková moje obsese hrát s nima karty. Upír. Tak, kde máme toho... Jo, on tady čeká celou dobu, aha. Tak jdeme na to, pojď. All right, high time you explain some things. Why'd you kill Lund? What's this all about? Want the short version or the long one? Let me hear the whole Jen se thing. vypovídej, Lamberte, jen se vypovídej. I had a friend. Aiden was his name. You had a friend? Jo, to je dneska Fucking moderní. hilarious. I met him soon after I'd accepted a contract to lift the curse from the ogre of Lambert. Aiden had been hired to kill it. He was a witcher from the School of the Cat. Aha. Aiden ze školy kočky, to si musíme zapamatovat. Far as I remember, the ogre was killed in the end. Yeah. After it gutted my employer, we really didn't have a choice. I cut a deal with Aiden. We joined forces, split the reward for killing the ogre between us. After that, we worked together a lot. Hands down the best man I'd ever met. I mean, I like you know that. Still,
No comparison. Dobrý, já nežádlím. Já nejsi zrovna můj typ, Lamberte. What happened to him? Some time ago, Aiden took on a contract to lift a curse off a duke's daughter. It was a political mess from the start. Then there was hatred for the School of the Cat to deal with. They worked hard to deserve that hate. Basically turned hired assassins. Aiden wasn't like that. Anyway, some of the Duke's courtiers had designs. Weren't at all keen on the curse being lifted from the Duke's firstborn. So a band of trained assassins ambushed Aiden. Murdered him. Our dear supervisor was one of them. And you had Carradine? The assassin's leader. And the one to deal the mortal blow. Sorry about your friend. Don't need your sympathy. Just your help. We have to talk to Vienne. Must have had enough to drink by now. Let's go. Vienne. What do you want? We want to see Yad Carradine. Now, why would I help you? It's really important to my friend here. And what will I get out of it? Pay for your beer, for starters. Then we'll see how valuable your information is. I was part of Carradine's band, but when was that? I don't know where to find him. I've fallen out with the lot. Besides, he's no longer chummy with his old mates. Word around town is he's changed. To nám teda vysvětli, holka. Carradine's changed? What do you mean? He's dropped all his old connections. Stopped taking on petty killings. He's hidden himself away in some hole. Must be planning something big. Who else was in Carradine's band? Aside from me, Sleaze, Hammond and Lund, but they've scattered all over the world. Sleaze went to Tretigor, Hammond to Skellige, and Lund... Lund's dead. Finally met his match. Well, you've only Hammond or Sleaze to talk to then. No, Hammond ten dělá ty varhany, že jo? We need information about Hammond. Carradine's right-hand man once. When the band broke up, he went back to Pharaoh once he had come. He's a pirate now. Even the Jarls treat him with respect. This, Sleaze. Where can we find her? She's done well for herself. Runs a brothel in Tretigor, the kind rich men frequent. Who will suck information out of them. Then she sells it. Name of this brothel. The Klasika, no. Black Lily. Sleaze always did have horrible taste. What about you? What's your story? Scoia'tael. Unit was decimated, so I joined Carradine. They never treated me as an equal. No. I could hit a sparrow from 100 paces. But I was never good enough for Carradine. He always preferred that cunt Sleaze. You have a hand in the murder of the Witcher Aiden? Perhaps. I don't remember. Satisfied? She doesn't know anything. We need to talk to Hammond and Sleaze. Don't go looking for Carradine. If he senses you nipping at his heels, he'll kill you without batting an eye. We'll see. As for you... No, Lambert. Right. Better to leave her like this. What about
about my coin? Arseholes. Mohl jít a jenom 80 You gotta help expů. me, Geralt. Best thing will be to split up. You sail to Skellige, try to squeeze something out of Hammond. I'll go to Tredegor and meet with Solis. Where'll we meet once I'm back? At the Nowhere Inn. All right, I'm off. Good luck. Jo. Be saved, my friend, and don't you dare go to Hollow. Tak. O temnotě a mléku. No. Zbývá 36 minut, takže zbývá nějakých 25. A je tady, jo, tady je cestovatelský ten rozcestník. Už, to je strašný s tím, jako. No, to je daleko od toho. To než tam dojdu, tak bude konec. Konec epizody. A takže si dáme něco jiného. A o kandidicích a mečích až 24, jo. Dobře tedy. Takže dodělám to snění v Novigradu. Za což teda moc expu nebude. Je to škoda, no, že to udělali tímhletím způsobem. Nedá to možnost využít potenciál celé té hry a toho, abyste prostě ten build na začátku vymáčkli na maximum. Jako pak stejně se dostanu do stavu, že nebudu mít volné pozice, abych tam dával ty schopnosti. Nebo ještě před rozšířením schopností v rámci DLCčka ty pozice nebudu mít. Ale mohlo to být vyvážený prostě jinak, no, líp. Ten systém. Chtěli to udělat jinak. Aby hráči nefarmili monstra, ale aby... Hele, tady je nějaký loot. Aby hráči nefarmili monstra, ale aby se věnovali tomu, té questové linii. Ale... Tam zápasy. Šenkýřko. No... Teď jsi to řekla, no jsem nějaký... S tím se dá mluvit, s tím týpkem. May I? Depends what with. Looking for someone who'll sail to Skellige and take me with them. My Atropos and me. We're due to sail for Ard Skellig. Carrying grain. But that's hush hush. Got any coin? Gotta get more coin. You sure do. For I won't even whip me horse in a bath without payment in advance. Dobrý, no. Tak super, to je kapitán, který mě může odvízt. Zase se mi... Přepnul se mi ten quest, prostě, proč? Proč tady? Jo, protože mám jít nahoru, chápu. Jsem dá vylutovat ta bedna, dobře. Odd though he is, girls can't seem to look away.
I ten lootovací systém je takový divný, prostě tady vybírám všechno všem, že jo. Tak, kudy? Jo, to je ta paní s tím pultem. A dream in here. Never witnessed a seance like this before, let alone participated. I will guide you. You must first achieve a kind of mental accord. I must ask some questions. You must answer them. It's important you're truthful. Answer from your heart. Your gift. Tell me how it works. It's hard to describe. To start with, I must gain an understanding of the bond between the person and the object I'm to dream about. I ask questions, try to flesh out feelings, emotions. Truth is essential in this, and though most who come to me acknowledge that, many refuse to speak openly of certain matters. Apart from which, they remain unaware of others, further obscuring things. What do you see in your dreams? I don't. It's my client who sees. My gift lies in summoning the right dreams. At times, nightmares or strong desires impose themselves on true events. It takes skill to separate seed from chaff. No. Geralt jí krásně kouká pouze do očí, protože Geralt je ku sledu a já jí koukám pouze do očí, protože jsem pravověrný dolňák. Děvče, na mě to neplatí. Let's begin. To start with, tell me a memory you have of this woman. What for? Do as I ask, please. I need the strongest, most complete memory you have of... Ciri. The woman's name is Ciri. I accepted a job once. Did it. Asked to choose my reward, I invoked the law of surprise. Never thought I'd actually meet the child promised to me at that time. Years later, I was in the Broccolon forest. Happened on a girl there. Didn't know who she was. The Dryads wanted to keep her, turn her into one of their own. But the Waters of Oblivion, they failed in her case. Ciri came out of Broccolon with me. I sent her back to her grandmother then. But already, I felt bound to her. By destiny. By something more. Thank you. Would you be willing to share another memory? To byla, že jo, rekapitulace povídek z první a druhé knížky. Zaklínač meč osudu. Tak jdem dál. Yes. No need to rush. We have time. Ciri was orphaned during the Second War with Nilfgaard. Had no idea what to do with a young girl. So I did what I would have done with a boy and took her to Kaer Morhen. Figured some physical training, sword work, development of her stamina couldn't hurt. I remember her standing on a crumbling wall. A stone came loose. She lost her footing. Caught her at the last possible instant. Strongest memory, though, is of her coming out of her room one day, wearing a dress and claiming she was indisposed. Knew then that Ciri was maturing. It was unavoidable. I was lost in the face of that. I see. Do you wish to tell me anything more? To byl, že začátek první knížky ságy, tý krve elfů, jak cvičej na Kaer Morhen a přijede tam Triss to dát do pořádku, když se z Ciri jako dívky stává žena. Jdeme dál. Yes, I think so. In that case, I'm listening. Jednou se mi zachránil život, co to bude? It was after her time training at Kaer Morhen. After the moment when Yennefer first called Ciri her daughter. We'd been separated. I knew she was in danger. I dreamt of her multiple times. I found her at Stege Castle. She'd gone there to free Yen and gotten herself captured in the process. They wanted to hurt her. I remember fighting side by side with Ciri on stairs slippery from blood. It was the first time she ever deflected a crossbow bolt with her sword. Told her never to try it again. These No, to je konec ságy, nebo před koncem.
more to say. Then please do. No a byla u toho, když jsem zemřel, to je vlastně konec ságy. Konec ságy je konec ságy. A pro mě celý Zaklínač končí povídkou něco končí, něco začíná, kde na konci že ságy Geralt umře a pak je, řekněme, něco jako jenom taková alegorie toho, kde oni jsou na ostrově, že, na Avalonu, kde zase Sapkovský, jak ho všichni adorujou, jak strašně píše v rámci slovanských bájí a pověstí, nepíše, je schopný si půjčit úplně všechno, včetně nordické mytologie, včetně keltské mytologie, nebo britonský, teda lépe řečeno. A jako pokud se o to člověk zajímá, tak se jenom těm lidem může smát prostě, co, jako ne, to jsou slovanské věci, ne, nejsou. Teda jsou samozřejmě, ale jako je to jenom zlomek toho, co Sapek vykrad. Jo a jenom teda vlastně potom povídka něco končí, něco začíná, je pro mě konec celého Zaklínače, kde pro mě je to alegorie toho, že prostě oni jsou v nějakým dalo by se říct jako posmrtném životě nebo nějaký jiný fázi bytí a nebytí. A série Bouřková sezóna je pro mě nastavovaná kaše, kterou jsem odmít číst. Ale tím neříkám, že si ji přečíst nemůžete, nebo za ní hodit nějakou kačku Sapkovskýmu do kasičky, když to tak blbě skoulel s hrama. A tak je proto nemá rád pan ekonom. It was in Rivia. The second war with Nilfgaard had just ended. There was still tension in the air. For gods know what reason, race riots erupted in the town. I tried to do something, but couldn't stop a riled crowd. A boy with a pitchfork. He ran it right through my gut. Yennefer lay dying as well. Ciri had us carried onto a boat. We sailed to a place where apple trees bloom eternal. Jo, jak jsou na tom Avalonu potom. You claim the woman has abilities. Tell me about them. They call Ciri the Lady of Space and Time. Once I asked Yennefer why. She travels between worlds. Turns out I don't know how to talk about it. Didn't really understand much of what Yen told me. I just know there's more to it than traveling to different places, and that Ciri carries immense power in her blood. I see. Do you wish to say more? Já nevím, asi už tam není co, ne? Yeah, there's something else. Joha. She's a child of the Elder Blood. A descendant of bloody Folker? The rebel burned at the stake. The prophecies claim the world's destroyer will be born of the firebrand's cursed blood. Pure legend. To se říká, no. Know when a legend transforms into prophecy? When it gains believers. I think you're right to be reticent in talking about the woman. I see. Do you wish to say more? Yeah, there's something else. I remember Ciri having trouble controlling her abilities. Yennefer tried to teach her to cast simple spells, and Ciri destroyed a shed near the temple where they were. Really upset her, but it was just an old shed. I know it took her a while to gain control. To je and frankly, I doubt she controls her abilities času fully to this opovržení, day. myslím, nebo už jí cvičí Yennefer v tom, Do you wish to say more? v krvi elfů. Can we start? Naturally. I knew you cared about her. But your tone, the emotions you so carefully conceal. Let's continue, please. Make yourself comfortable and try to relax. You must take my hand and talk of Ciri. Tell me where you think she might be. Who could be at her side?
If Ciri couldn't find me, I'm sure she would have looked for another friend. Who do you mean? No, Yennefer ani Triss to nebude, protože ty by o tom věděli. Maybe Dandelion. They liked each other a lot. Ne, neměli. Ty vytáhla pletení, to je boží. Správně, nebudeme ztrácet čas. Vlaštovka má dost divný kolíčko, ne? Nebo Jiříčka, nebo co to bylo? Dreamt of a swallow at first. After that, just nightmares. At times the dreams can multiply. Show the past as well as the future. The swallow. It symbolizes Ciri. She contacted Dandelion. I didn't know he was in town. The poet. Heard about him. Someone left him the rosemary and thyme in their will. The rosemary and thyme? Where's that? As you enter the city Parsley through the Centre. red light district, you come upon a bridge. The rosemary is just past it. Dandelion inherited a brothel? So I've heard. Thanks for your help. Good luck, Witcher. I hope you find your Ciri. Tak. No, 100 bodů. Nová fáze? Myslím, že už je to dokončený, ne? Jo. Zlámané květiny. Tak, půjdem po stopách Marigolda. A nebude se slečna zlobit, když jí to tady vylutuju. Kudy jsou? Jo, tady. Někdy se mi ta cesta tady hledá fakt divně. Bea, kde je Bea? Já ti dám kyslej ksichte, ty. Everybody knows. Who's gutted and flayed by Why'd your hair go white? What are you staring at? A gold shit at me? Run, run. Počkat, nejdu někam moc dolů? Kde je východ? Jsem slez někam, kam jsem neměl, co? Oni to mají i ve sklepě. To vypadá. Venku je nějaký nepřítel červený? Co to znamená? Hey, Whitey. Why'd your hair go white? Tak. No. Co je zase? Skurvysynův muž a je... Dejte mi pokoj. Tady je nějaký quest, tady se podívám. 55 minut jedu. Power of the eternal fire be with you. Co? Chair? Oh, hear about the notice by chance? Jaký? Not quite, but what's it about? I hear right you're going on some voyage, need a companion.
Not just some voyage. Cross the sea. To je ten s tou černou When I got perlou. pressed into the infantry in 1242, I promised my beloved Let I'd return alive, whole, and with a pearl from Skellige. Not just any pearl either. A black one. The rarest and most precious. Well, well. Ambitious. Perhaps. But they were empty words. I came from the war. That one and the next. But I never fulfilled my promise. I had time to change that. Správně. Or if not now, then when? Thing is, I've grown old in the meantime, as you see. Can't manage it alone. Need a strong shoulder to lean on. And a witcher's shoulder's as strong as they come. So, what do you say? To víš, že ti pomůžu. Za to budou Plan's expy. crazier than it is sane. But there's an irresistible charm to it. Offer me some pay and I'll help you out. Don't you fret about coin. I brought home a good deal of it from various fronts. Say we meet in Skellige, by the collapsed bridge near Arenbjorn. It's but a hop away from the bed where black pearls are born. Will that work for you? Sounds fine. See you there. Jo. Konc je quest, že jo, který vlastně potom můžu splnit na Skellige, že ho opravdu někde tam potkám a... Já to asi teďka ukončím. A... Příště se půjde do hospody, kterou zdědil, ne... Co je? Jaký letmiliv? Kdo říká? Koho přepadli? Nerozumím. Nechápu. Do hospody, kterou dostal Marigold. Já mu chci dát nějaký peníze na chlást. Tak to nejde. Do hospody, kterou Marigold dostal a... Město nějakých degenerátů, ne tady. Co dostal Marigold a... Budeme hledat Marigolda. No. Said I'd come to the wrong place, but he sells dumplings now. Jonas swore it was Hattori's handiwork, and with a warranty. Jo, to je Hattori. Jako svítí tady, že je tu kovář, ale je tu restaurace. To bude potom quest o knedlících a mečích, nebo jak to bylo, že parafráze o myších a lidech. A Hattori samozřejmě je odkaz na Hattori Hanza z Kill Bill, slavného mečíře. Hraje ho Sonny Chiba a ten dělá Beatrix Kiddo, ten její nový samurajský meč. Tak tady je Hattori, a nevím, jak on se jmenuje tím druhým jménem, a který bude dělat meče pro nás. Ale toho nejdřív musíme přesvědčit, aby se do toho pustil. Tak. Počkat, Zoltán, kde je Zoltán? Zoltán Čivaj, samozřejmě trpaslík, taky se ságy o zaklínači, ale do toho se pustíme až příště. Díky za sledování, mějte se hezky a zas někdy čus čus.